Dobrý den. Cílem dnešního putování je Helfenburg u Úštěka. Ke hradu nás přivede příjemná lesní cesta. Přístup k hradu vede pouze od východu, a proto zde byl v pískovci vykopán příkop, k němuž směřovaly dvě cesty. Jedna z údolí potoka od Úštěka, druhá od Rašovic. Hrad Helfenburg se nalézá nedaleko Úštěka a patří do skupiny tzv. Skalních hradů, charakteristických pro pískovcové oblasti severovýchodních Čech. Hrad patřil mezi největší v severních Čechách, vznikl nejspíše po polovině 14. století, ale dnes již nelze zjistit, co se z této první fáze zachovalo. Byl postaven na území, které před polovinou 14. století propůjčil král Jan Lucemburský jako léno členům rodu Ronovců, pánu z Klinštejna. Jan z Klinštejna zde před rokem 1375 postavil malý hrad, který přejmenoval na Helfenburg. Na přelomu 16. a 17. století byl hrad opuštěn a za 30leté války zpustošen. Později pak romanticky rekonstruován. Vzácně je zde zachovalá vnější hradba. Od roku 1964 je hrad chráněn jako kulturní památka České republiky. Podle pověsti je zde ukryt poklad, hlídaný ďáblem v přestrojení za Černého havrana. Jiná legenda vypráví o tom, že se hradu kdysi zmocnili opice, které odsud podnikaly loupežné výpravy a staly se postrachem širokého okolí. Museli proti nim vytáhnout ozbrojení obyvatelé a na hradě pak opice pobyly. Svědčí o tom prý i název hradu, Helfenburg, to je opičí hrad. Zachovalou hradní věží můžeme vystoupit až na vrchol, odkud je velmi hezký pohled na okolí hradu.